Tak jo, vítám vás u sledování videí o regionální geologii Českého masívu. Moje jméno je Václav Santolík a jsem studentem prvního ročníku magistra na Karlově univerzitě obor geochemie, ale kromě toho mě taky hodně baví právě regionální geologie. Kvůli pandemii koronaviru se teď nechodí do školy, proto jsem se rozhodl tyhle videa udělat primárně pro třeťáky, který se učí regionálu a k tomu ještě na státnice, ale vlastně i pro všechny studenty a pro všechny nadšence do geologie. Tak, na zkoušku bych řekl, že je to takový užitečný základ, že s tím asi prolezete, ale rozhodně doporučuji i jinou literaturu. V první řadě teda doporučuji chodit na přednášky, v případě, že nejsou, tak aspoň poslouchat online. Jinak s učebním materiálem je celkem problém, vlastně žádný skripta ani učebnice nejsou, ale dají se určitě najít jiný zdroje. Například zpráva o regionální geologii pro SURAO od docenta Kachlíka. Nejsem si teďka jistý, jestli je volně k dispozici na internetu, ale pan profesor ji rozhodně dává k dispozici svým studentům. Mně osobně přijde taková zmatečná a těžko srozumitelná, takže bych doporučil i jiný zdroje. Například velmi doporučuji tuhle knihu Geologická minulost České republiky od profesora Chlupáče. Vyšla v roce 2002 a ta je naopak hodně obsáhlá. Řekl bych, že tam je víc takový stratigrafický stránky a míň nějakých dynamických modelů a deskový tektoniky, ale rozhodně se hrozně hezky čte a prostě jí hodně doporučuji. Taky doporučuji tyhle stránky pana Grigara o regionální geologii České republiky. Já sám z nich hodně čerpám a i hodně obrázků jsem odtamtud převzal. Což mě přivádí k tomu, jak cituju. U každého obrázku, který je převzatý z nějakého odborného článku, je přímo ve videu popisek se jménem autora a rokem publikace a dole v popisku videa je potom seznam použitý literatury. A u obrázků stažených z internetu nemám odkaz přímo ve videu, ale zase dole v popisku videa je seznam použitých zdrojů. Tak doufám, že se vám videa budou líbit a že budou třeba k něčemu i užitečný. A od příštího videa se začneme zabývat opravdovou regionální geologií Českého masívu. Tak zatím, čau.